Takže ahoj všichni, zdravíme všechny příznivce Experience Hunterů. Já jsem Kuba, je tady se mnou ještě Pepa, hned to uvidíte. Zdravím, zdravím. Tak, nacházíme se v Ekvádoru, v amazonské džungli a my jsme si pro vás připravili nevšední zážitek toho, jak se tady loví některé ryby. Přímo tady se nachází rostlina, která se jmenuje barbasko. Jejíž kořeny se používají i jako anestezie. Tyhle ty kořeny se vytáhnou ze země, roztlučou se a pak se navážou na takový dlouhý pruty, kterýma se pak prošťouchávají tady v řece díry, v kterých ty ryby žijou. Ta rostlina dělá to, že z té země, že z té řeky, z té vody vytáhne kyslík, to znamená, ty ryby musí vyplavat na povrch, kde už čekají lidi, kteří je jenom chytnou. Ryby jsou částečně paralizovaný, vyhodí je na břeh, zabijou je. To znamená, tohle by bylo jen tak na úvod a v dalším videu se podíváme, jak se to přesně dělá. Na viděnou.